třetí den a už se mi nechce mluvit. Jsem žehlá, tak šťastná, tak v sobě, že už ani nemluvím. Teď jsem se musela úplně donutit tohle říct. Toto je má kundalíní praxe. Nepraktikuji jenom asány, meditaci a pránajámu, ale také speciální techniky aktivace energie v páteři. Přicházejí tak silné vhledy, že zapisuju a zapisuju. Velkou část dne trávím právě zapisováním a je to obrovská pomůcka a podpora na cestě osvobození. Dnes kempujeme tady a já cítím, že čas se blíží na vstup do pyramidy. V skutečnosti je to mnohem krásnější, než se vidět na videu. Děkuju citlivosti, což je super síla. Další mněm. A poslední noc jsem byla poctěná vzácným návštěvníkem, pouštní liškou. Jsou to neuvěřitelně nádherná a chytrá zvířátka a jako vždy je to pro mě to nejkrásnější znamení.